Ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. Kristus voskrese. Tímto zvoláním radostným navazujeme, bratři a sestry, na evangelní zvěst, kterou jsme právě vyslechli o ženách, které, když přicházeli ráno ještě zašera ke hrobu, nalezli se uprostřed tajuplného a opravdu ohromujícího děje, kdy anděl sestupuje z nebe a odvaluje kámen od vchodu do hrobu a sedí na něm a září a rozmlouvá s těmi ženami. Hrob prázdný a Ježíš vzkříšený není v něm, jak potvrzuje i anděl. Není ho tu, neboť byl vzkříšen. To potvrdíme a zažijeme i té noci, která stojí před námi za několik hodin, kdy společně s celou církví apoštolskou pravoslavnou a s celými nebesy budeme oslavovat v radosti s velikým nadšením a s velikou úlevou vzkříšení našeho Pána Ježíše Krista. Proč nadšením a s úlevou, bratři a sestry? Protože nyní, když jsme prošli strastným týdnem, uvědomili jsme si svoji ubohost a svoji slabost i svoji nemohoucnost cokoliv učiniti pro svou spásu, dostat se ze zajetí smrti, do které jsme se dostali pádem do hříchu. A nacházeli jsme se jako odsouzenci, jako onilotři, kteří byli ukřižováni s Ježíšem Kristem. Poté, co jsme to prožili, poté, co jsme zjistili, že jedině Ježíš je jediná naše naděje, můžeme společně s oním spravedlivým Lotrem, který se obrátil na kříži a prosil Pána, aby se rozpomněl na něho ve svém království, vyznal ho jako krále, vyznal ho jako spasitele. I my můžeme takto v srdci zvolat k našemu spasiteli, aby nás zachránil z naší smrti, z té definitivní věčné smrti. A Pán zajisté, dobrý Pán, proto přišel, aby právě toto učinil, aby nás zachránil z moci hříchu, aby nás vytrhl z prolhaného světa, který je pod mocí knížete jeho, aby nám daroval věčný život. Proto s úlevou byli jsme odsouzeni k smrti a budeme omilostněni, budeme vysvobozeni. My, čekající na smrt, dostaneme milost od toho, který jediný má právo tu milost udělit, od našeho Pána Ježíše Krista. A to je, bratři a sestry, důvod, proč žádný problém, žádná těžkost, žádná překážka, se kterými se v našem životě setkáváme, nemůže být důvodem pro nějakou naši malomyslnost, nemůže být důvodem pro naše pochybnosti, nemůže být žádným důvodem pro naše strádání, nějaké zvláštní reptání. To všechno, bratři a sestry, bude překonáno a je překonáno Boží láskou, Božím milosrdenstvím, Božím odpuštěním, Boží obětí, kterou Pán pro nás podstoupil. My, kteří budeme i dnešní noci svědky jeho zmrtvých vstání, nemáme žádného důvodu padat do nějaké beznaděje, bratři a sestry. Naše problémy jsou vyřešeny. Všechen náš život, celý náš život je vyřešen. Ve světle Kristova vzkříšení všechna ta naše trápení i nemoci, i ta neporozumění s ostatními lidmi, možná i v té nejbližší rodině, bratři a sestry, ve světle Kristova vzkříšení je to malichernost, mi všechno. Jsou to pidi věci, záležitosti, které nemohou nás zastavit na cestě do Božího království,
jsme-li vlečeni Boží láskou. Záleží jenom na nás, jestli se Boží lásce dobrovolně vydáváme, jestli Pána našeho za Spasitele uznáváme, jestli mu důvěřujeme a v něho věříme a jestli jsme celý svůj život postavili na tom základu víry naší ve spasitelnou moc a lásku našeho Pána Ježíše Krista. Proto, bratři a sestry, jak kněžská povinnost velí, vyzývám vás, abyste nereptali, abyste nebyli malomyslní, abyste nebyli nešťastní, abyste nebyli nespokojení, abyste v žádném případě nebyli nevděční, abyste byli vděční, Bohu děkovali, k Bohu se modlili, v Boha věřili, Boha vzývali, Boha oslavovali, protože On, náš Bůh, z lásky k nám poslal svého jednorozeného Syna, aby každý, kdo v něho věřil, nezahynul, ale měl život věčný. A my chceme, bratři a sestry, ten život věčný. Kdybychom ho nechtěli, proč bychom i dnes stáli v tomto chrámu? Proč bychom sloužili svaté bohoslužby? Proč bychom se připravovali na tu velkou svatou noc, která nadchází? Kdyby to všechno mělo být jenom divadlo, o bratři a sestry, zlé s námi. Ale my přece věříme. A tak je-li naše víra slabá a nedostatečná, jako onen otec mladíka posedlého hluchým a němým duchem, volejme k Pánu, věříme, Pane, pomoz naší nedověře. Přeji vám, abyste následující hodiny vy všichni prožili ve velikém usebrání i při těch pracích, které budete konat, abyste připravili všechno na tu velikou slavnost. Abyste se při všem, co budete konat, modlili. A taky ve všech následujících dnech vašeho života. Abyste všechno pro Pána našeho Ježíše konali. S pohledem srdce na něj upřeným. Vždyť jedině tak má všechno, co v životě konáme, o čem přemýšlíme, co zamýšlíme, jedině tak to má, bratři a smysl, bratři a sestry, smysl. Nebojte se ničeho, nebojte se nikoho. Nenechte se obelhávat lživými slovy z lživých úst, lživých lidí, lživého světa. Všechno zkoumejte světlem svatého evangelia ve víře. Zkoumejte sami svoje vlastní myšlenky, sami svoje vlastní záměry a plány, bratři a sestry. Nechovejme se jako svévolníci bez rozumu, jako tupá boží hovada, ale všechno vystavujme té lučavce duchovní světla svatého evangelia. To je ten etalon, kterým všechno máme poměřovat. Ve světle evangelia ukazuje se pravda a odhaluje se lež a všechno skryté vychází na povrch. Jedině ve světle svatého evangelia, ve víře svaté, apoštolské, pravoslavné, může člověk obstát v zápase s temnými silami, se služebníky satana, viditelnými i neviditelnými. Přeju vám pokoj a prožijte dnešní svatou noc s velikou vnitřní radostí. A s tou radostí volejme neustále, znovu a znovu dokola, Christos voskrese, a odpovídejme va jistinu voskrese. Svátý, věřvěrný, pomiluj nás. Svátý Bože, svátý krepný, svátý